Tak jak vidíte, já už teďka mám zkompletovanou jakoby přední skříň. Ještě teďka vezmu vazelínku a ty převody namažu. To jsem na to úplně zapomněl. Nicméně ta skříň už je v podstatě hermeticky uzavřená a to jenom tady lehce váznu, aby to ozubené kolo aspoň bylo lehce promazáno, ale velmi decentně. Tak to už stačí, nebudeme to přehánět. A teďka se velmi jednoduše vloží zpátky poloosa a tlumiče. Jinak v těch unašečích ty jsou samozřejmě po té více jak roční používací době taky opotřebované, ale ještě se to stále všechno v normále. Takže teďka je potřeba akorát to pořádně roztáhnout a já jsem udělal teďka chybičku, protože to tam nedáte, pokud tohle nepovolíte. Takže potřeba povolit tyto dva šrouby, abyste, a teď mě právě přišla SMSka. Ne, nemusíte to pokládat, nemusíte to vůbec povolat, pardon, omlouvám se. Rameno se vloží jednoduše tak, že se udělá přední domeček z této části. Tak. Nejdřív tam implantujete rameno a teprve potom tam dáte ten držák. Tak. Vezmu i druhou část, která patří takto. Tak, tak, tak. Zasunete. Takto. A teprve teď tam na to nasadíte celé to zařízení. Ja. Skládání té tečka. Zpátky, to je opravdu zábava, vidíte? Že kdybych si ty tlumiče všechno podělal, bylo by to asi jednodušší a mně se nechce. Čímž to pádem je to celé takové kostrbaté, ale já si myslím, že za chvilku budu slavit úspěch. Troška. To je ale houževnatý podvozek. Ale pozor, pozor, tady už to vypadá velmi nadějně. Ano, tak jsem to potřeboval. Tak, konečně tam mám předek. Teď už jenom nasadíte zadní část. Jednu a druhou. Lumiče tady necháme, ty patří na parový. Řízení nám nějak vypadlo, to je skvělý. To patří, jestli se nemýlím. Takhle a takhle. Tak. No. A tady to přijde zacvaknout sem, a tady to přijde zacvaknout sem. A už to vypadá celkem nadějně. Tak, teď to ještě musím chytnout tady tímto dílem, který patří takto. Tak, a mám celý předek. Teď už to jenom celý pošrobuju. No to je hrozný. Takže, my dokončujeme přední nápravu, trošku jsme se u ní potrápili. Nicméně je hotová, tlumiče tlumí, všechno funguje, řízení perfektní. Stále je malá vůle i v tom modrém kardanu, který tam vidíte. Je dost možný, že už je možná vychozená ta kovová vložka, která má v sobě ty kuličková ložiska. Nicméně odstředivá síla a ty zemědělské vůle na tom podvozku vždycky jsou a budou. Já jsem sám zvědav, když to teďka kompletně zrepasuju a nebudu investovat do nového, jak dlouho zase s ním budu jezdit, než se mi stane podobný problém. Pravda je taková, že to auto v podstatě najezdilo hodně závodů Tamiya Cupu. Vemte si, že jsem si testoval na Masarykově okruhu Top Speed, jo, 119 nebo 120 km za hodinu, už tam jsem si pokládal, že ty převody nevydrží. Ještě jsem s tím odjel zase nějaký závody a teprve teďka dělám ten repas, to znamená to auto zase má už tolik za sebou, že mu nemůžu jako křivdit, že by nebylo úměrné své ceně. Ale jak vidíte, přední část už máme hotovou, netrvalo to dlouho. Ten diferenciál kuličkový mě fakt překvapuje, jak perfektně furt jede bez vlastní jakékoliv údržby. No a my už teďka vezmeme
zadní část a úplně stejným způsobem ji předěláme. A já jsem velmi zvědav, v jakém stavu bude to ten planetový diferenciál, který má právě tohleto kolo. Obávám se, že tohle budu muset už vyměnit za malou chvíli. Takže i zde pomalu se dostáváme k zadní nápravě a jsem zvědav, v jakém stavu bude to hnací kolo diferenciálu. My pak ještě budeme muset ošroubovat tu spodní část, ale já teďka v rámci urychlení. O, to tam je nějak zí zapečený, vážení diváci. Asi mě nic jiného nezbude. To by normálně mělo jít dělat, ale jak se dívám, tak je to nějaké celé zapečené. Nevadí, uděláme to postupně, tady už nám to vypadlo. Kardany, ty se taky budou měnit. A teď ty ramena. No nic. Musíme povolit tyto dva tyto tři šrouby. Teda budeme předělávat tento díl, budeme dávat úplně nový páč, nám taky zbyl. Takže vydržte vteřinku. Já se k tomu nemůžu dostat, nějak se mě to tam celý zaseklo. Ale než dělat násilí, tak je lepší povolit tři šrouby, dát si je bokem, abych věděl, kam to mám vůbec dát. Ale můžu vám říct, že tetečko je i bez návodu složitelné, nebo aspoň pak ta další rozborka, tak. A v této chvíli by to mělo jít lehce. Výborně, tak. Okamžik pravdy. A máme venku pohonné diferenciálové kolo. A v jakém je stavu oproti originálu? Zase si ho očistíme. No. Nevím, jestli je to vidět, ale i tyhle kola jsou dosti zbroušená. Jsou do špice. Nevím, jestli to na kameře vidět. Snad ano. Možná by vám vyhovovalo tohle bílé kolo, tam to bude vidět víc. Takže tady to zadní, ten diferenciál zadní je taky hodně světý a k tomu patří vlastně ta maximálně světá hruška. Takže toto budu muset vyměnit, to znamená rozdělat, povolit tři šrouby a dáme si úplně nový diferenciál. A pro tentokrát tam dám místo bílého plastu černý plast, abych vyzkoušel, jestli je tento plast odolnější jak tento, já nevím, ale tento je konkrétně na předním kuličkovém diferenciálu a byl perfektní. Takže já tam teďka dám schválně tohleto. A tu skříň dám taky do černé barvy, aby to bylo zajímavý a tuningový. Tak. Tak. Tady vidíte, jak vypadá v podstatě vnitřek toho planetového diferenciálu. Je nejjednodušší ho celý vytlačit ven a jenom ho předělat. Já doufám, že se mi to podaří. Aby ty planetky zůstaly u sebe. Asi se to... No, uvidíme. A předěláme to kompletně sem. Ono bude možná nejlepší to radši poskládat. Takže vidíte, že to uložení není v ložiskách, že to je přímo v tom tvrzeném plastu. Tady jsou satelity, které se nasadí tady do těch drážek. Teďka v té černé barvě to asi nebude dostatečně zřetelné, ale je to tak. Já jsem se mezi tím, jak to tady rozdělávám, dozvěděl příjemnou zprávu, že budu mít náhradní kolo o počtu zubů 55. Tak, vidíte, krásně to tam zapadlo. Samo o sobě je to hodně promazané a já mám rád, když ten diferenciál jde lehce, takže v této chvíli ho nechám tak, jak je a celý se uzavře. Vidíte? A tady z druhé strany se to zajistí těmi třemi šrouby a diferenciál je hotové. Takže jednak mám náhradní kolo 55 zubů, takže zase budu jít moc další vytrvalostní závod. A ještě abyste se pobavili, mám tady tento značkový šroubovák Tamiya TRF. No a jak vidíte, chybí tam ta špička. A to proč? Protože redaktor páčil jeden nezničitelný šroub a zničil si tento tuto násadku, takže ho budu muset vyměnit, ale pro mě jsou tyhle ty exkapády docela normální. Takže my za chvilku už budeme mít diferenciál složen, vzadu teda planetový, vpředu kuličkový, mě to tak vyhovuje, to auto perfektně funguje a celé to zpátky vložíme, vidíte, že už tady povalují další části podvozku, to je normální. A za chvilku už budeme mít auto kompletně připraveno. Zítra tam dodáme jenom převodový poměr, teda pardon, převodové kolo. Dáme tam elektroniku a
odladíme to. Tak, a když teďka vezmeme unašeč, tak nám diferenciál krásně funguje. Tady v těch unašečích není naštěstí žádná vůle, jak koukám, to je bez problémů. A dokonce, když se podíváme, tak nejsou vůle ani v tom plastu. Vidíte, jak tam vkládám ten kardan? Já vůbec tam nepociťuju vůbec žádnou vůli, což je taky perfektní, že to opravdu hodně, hodně vydrží. A to jsou opravdu jenom obyčejné plastové kardany. Řekl bych, že vydrží víc než ty tuningové, hliníkové nebo kyhovýra, to tam je. Takže my už to máme, máme přední část, dopřál jsem si novou zadní část skříně, parohy, to je ten zlomený, to nic. A tady máme nepoškozený zadní držák lumiču. Takže za malou chvíli už uvidíte, jak se auto kompletuje do úplného konce. Tak, jak vidíte, já jsem tam zatím namontoval pro vaši představivost to staré kolo 55. Výhoda je, že ta 55 je malá a bez problémů ji tam dáte. Už tam mám i zadní hrušku. Zítra, jakmile kolega mi poskytne to kolo nové, tak ho jenom na během chvíličky vyměním. V podstatě vám můžu ukázat, že už se tam dá dát kardán. Tak a je to hotový. V této chvíli, když budu motat, tak už nám to pěkně funguje. Jako říkám, opět jsou tam drobné vůle, ale díky tomu, že to lože v tom spodním platu je nové, tak teďka tam žádná vůle není, což je perfektní. Ložisko tam mám a dávám dozadu opět novou hrušku. To znamená, jak vpředu, tak vzadu mám kompletně černý plast a jsem sám zvědav, jak to dlouho vydrží. No a teď už tam mohu zpátky nainstalovat diferenciál. A pozor, musíte ho dát správným směrem, protože jinak by ten diferenciál šel proti sobě. Tady vidíte, že se sám motá a je to správně ve směru jízdy, takže mám ten tvrzený černý plast, vezmu zadní kryt té skříně a takhle to celé zakrytuji. Na to potom už přijdou jenom tady ty unašeče, které, jak jsem zjistil, nemají žádné vůle po té době. A už tam osadíme celé tady to ústrojí. Takže za malou chvilku, ještě jsem zapomněl, že opět promažu diferenciál vazelinou. A za malou chvilku už si na kameru ukážeme to kompletní sestavení té zadní části a po té výměně toho kola, které proběhne zítra už v klidu, máme auto připravené na další závodění. Kromě elektroniky. Tak, my jsme vás nepotřebovali zatěžovat v komplementaci do původního stavu, protože co se udělalo, přimontovalo se servo digitální, dala se zpátky elektronika, doma jenom připájeme motor, kabely jsou přesně na míru, teď tam mám zase motor Johnson, na závod tam přijde s autem 20. Všechno funguje, jak má, protože jsem vytrivoval servo, to je digitální, už perfektně funguje, motor pojede až po připájení, regulátor perfektně funguje. Teď si můžete akorát poslechnout zvuk z té zadní nápravy, nebo z té zadní převodové skříně, když to jíka tady projedu po stole, jde o to, že tam mám stále to staré převodové kolo a to dělá nepříjemný zvuk. Slyší se to sami, až tam bude nový převodový kolo, tak to je perfektní. A co jsem si ještě všiml, zadní kardan už je perfektně upevněn, vůbec se nehýbe, ale v přední část se ještě lehce vibruje. Tam budu muset tu vibrační část odstranit, to znamená, buď to zalejí úseku dňákem, nebo tam dám nějakou ještě vložku, tak, aby ten kardan nikde nevibroval, protože jakmile by nějaká část byla uvolněná, přerášily by se ty rány od motoru a zase bych měl za chvilku po převodech. Takže to jenom decentně dodělám, ale jinak auto je perfektně připravený a myslím, že už máme více jak 90% celé té repasovací části za sebou. Ze spodu je to krásně nové a auto je připraveno na závod.